Takže na začátek chci poděkovat tady Korbovi za tady krásný donate. Jak chtěl, tak jsem se podepsal na profil a vzhledem k tomu, že to byl vysoký donate, tak jsem se přidal do přátel. Takže jo, tady Mono, jsme tady další video. A dneska bychom si ukázali, jak získat tady tenhle ten knife. A zároveň tady teda jsou nějaký updaty o té kešce. První teda, jenom rychle na tu kešku. Víte určitě, že už vyšla vlastně do scrimmečů, takže můžete normálně hrát scrim na kešce, tenhle ten novej. A že vyšla do DMK a dalších těch módů, to přesně nevím. No a právě mě teda zajímá, udělal jsem anketu na YouTube, pravděpodobně včera, nevím před jakou dobou. No a tam se vás ptám, jestli vám ta keška teda běží dobře nebo ne. Teď mi běží docela dobře, protože tady nejsou žádní ostatní hráči a tak dále. Ještě teda musím otestovat na tom 64-tykovém serveru, to znamená na serveru od Valve, ale četl jsem hodně na Redditu, že s tím má spousta lidí problémy. A že spíš než tím, že by to mohly nějaký grafický ty věci, takže se to může především engine. Nevím, co je na tom pravdy nebo ne, jako source engine. Nevím, co je na tom pravdy nebo ne, můžete mi napsat do komentářů klidně ještě, jak vám to běží. No a jinak tak budu rád, když budete hlasovat ty anketě, co je teda na YouTube, někde ji nalezete, když tak ji dám třeba do popisku. No a jak teda získat tady ten knife? Je to nový knife, který vyšel teď z té CS-ko 20-letý kejsky, myslím, že to byla 20-letá, nebo kejska na výročí na 20. výročí CSK obecně. No a je to tady ten knife, je to tady ten knife, sorry, je to tady ten knife z 1.6. Upřímně, 1.6 jsem tady ten knife neměl moc rád, protože v 1.6 jste mohli mít vlastně své vlastní skiny. Poměrně jednoduše a bylo to zadarmo, mohli jste to dělat jak chcete, takže to byla paráda. Až od vlastně Global Offensive jsou ty skiny takhle, že si je musíte koupit a tak dále. No, ale teď, když to vidím, jak ten skin vypadá, jak je to takový ten old school, vyvolává to ve mně jakoby ten pocit veterána, což poměrně veterán v té hře jsem, tak mám chuť ten knife mít. Aktuálně se žádný knife ještě na trhu neprodal, takže cena bude první týden, měsíc samozřejmě strašně vysoká, ale jinak si jako musím říct, ten knife není nějak tak extra hezký. Řekl bych, že by mohl být na úrovni třeba jako Bayonetu, pak cenově za nějaký ten půl rok, dejme tomu. Takže je možný, že pokud si do té vole, tf, do té doby, OK, nebajnu knife, takže bych mohl třeba bajnout tenhle. A určitě mi napište video do komentářů, jestli se vám tady ten knife líbí nebo nelíbí. No a jak teda tady ten knife získat? První samozřejmě, co chcete, tak je si ho vyzkoušet určitě v single playeru. A pak můžete získat jednoduše přes command, který vám hodně do popisku videa, kdy musíte mi zapít teda fsv-cheats1, pak tam vložíte ten command, co se vám hodil, musíte být celý ten command, fakt celý, nesmí tam být žádná chyba a tak dále. Pokud tam bude nějaká chyba, zkuste napsat do komentářů, pokusím se vám pomoct. No a pak má zmáčknete G, když bude ten default knife a seberete ten knife a můžete se ho vyzkoušet, jak se s ním hraje, nebo jak se vám líbí, jaký animace s ním můžete všechny dělat, co všechno ten knife umí, co vám všechno dává ten knife, co ve vás vyvolává. Před chvílí jsem povedla ta hezká animace, kdy se s ním tak jako hodíte, teď bohužel ne. No ale samozřejmě nevýhoda tady toho je ta, že ji můžete mít ten knife, můžete mít jenom singlu, nebo případně pokud hrajete třeba takový to hrát s kamarády, jako že si proti sobě dáte jedna ve jedničky nebo tak, tak tam se ho samozřejmě givnout taky můžete. Jednoduše řečeno, můžete ho mít na svém serveru nebo na jo, na svém serveru, tam to tak končí. Nemůžete ho mít v matchmakingu nebo někde tak. No a co se tedy vyplatí dělat na to, abyste mohli mít tady ten knife? Můžete například mít štěstí a jít prostě na DMko, což si ukážeme, jak to teda funguje, protože tam bude strašně lidí. A nebo jít na nějaký ten idle server, to mi se jmenuje, a tam si zahrát, nebo tam jenom pustit PCčko a doufat, že vám něco padne. První způsob tedy, jak můžete hrát, tak je, že budete na DMku, jak vidíte, spousta hráčů tady bude aktuálně točit. Jo, a tady prostě odehrajete, můžete si tady zlepšit aim a následně po té hře, až skončí ta hra, tak samozřejmě máte šanci dostat tu kejsku, která se aktuálně, když tady to video točím, prodává ještě za nějaký asi 2 eura, což není moc má, jako není moc málo. Jiným způsobem, když budete mít štěstí a padnou vám 3, nebo dejme tomu 2, tak jedno prodáte, koupíte za to klíč a tu druhou otevřete. A ideálně vám samozřejmě padne ten knife. Ale to fakt je jako v ideálním světě. Jo, tady není tohle rozhodně nějaký, bych řekl, že ideální způsob, jak si zlepšovat aim. Ale
Jo, můžete si tady zkusit tu novou kešku, protože když si vyberete takový ty mapy, kde je právě ta keška, tak nic jiného bych řekl, že se tady hra ani nebude. Další, co můžete zkusit, tak tady ty FPS, jak vidíte, teď mi to se spadlo na 115 před chvílí, teď se držím sotva na 130, no a to není samozřejmě úplně příjemné. Ano, je jasný, že asi pravděpodobně v matchmakingu, nebo normálně v kompetiáku, proč to mám nějaký tady to auto buy? Hezký. Budete ten FPS o něco lepší, protože tady je víc hráčů, ale tak zhruba máte odhad, až kam to může klesnout. A jak moc velký pozor si přidávat, protože mám nějakou, ty ve, jak je to auto buy, ty vole. Tak. Jo, takže to je první věc, za druhý můžete hrát nějaký ty wargames, kde jsou nějaký ty mody, který já jsem Arms Race si pamatuju a Demolition myslím, když jsem nehrál snad od operace, kde byla v podstatě povinný si to zahrát, abyste mohli mít nějakou tu minci. Ale je třeba, když půjdete s kamarádama, může být fajn si to zahrát, někomu padne bedna, oboma padne bedna, hecnete se oba i otevřete třeba a tak dále. Takže je to spíš jako for fun, tyhle ty mody a to včetně matchmakingu, nebo tady toho DMka. Já tady teda nebudu dokonce. Co ještě můžete na závěr udělat, tak jít normálně tady na Community Games, cokoliv tady z toho, nebo většina tady těch serverů vám dává možnost, aby vám padla taky ta kejska. A tady na dáte má idl, a tady známe počet hráčů, je vidíte tady někde jeden z tady těch serverů, kde se připojíme, jak nějaký tady třeba co není plný. No a to funguje na styl, že se tam jenom připojíte a je tam nastavený to nejkratší čas kola nebo zápasu. A to jakoby máte nejčastěji spadají ty kejsky. OK, tady to nějaký VIP. Abych vám to vysvětlil, tak se zkusím připojit na nějaký teda volný server. Dejme tomu třeba toto. Tam jenom stojíte, ideálně si zapnete, dáte do konzole plus strafe, což to vám, OK, dokonce ani nejsem, nebo jsem, jo, jsem ve hře, a dáte plus strafe, no ne, tak plus, OK, vidíte, něco tady musíte to, není to úplně jednoduchý, no ale to doporučuji jenom třeba přes nos, protože či vám padne ta kejska, není úplně jasný. No a teda způsoby, jak získáte nový knife a nový kejsky. Já asi půjdu hrát teď teda DM třeba dvakrát, třikrát a uvidíme, jestli mi co padne. A jinak samozřejmě, když hrajete matchmaking, tak máte šanci, aby vám taky padlo, takže. Takže tak, tak se mějte, to je dneska všechno a papa.